Srdečně vás zdravím, milí posluchači, u dalšího dílu našeho podcastu Žít, nepřežívat, kdy se zabýváme typologiemi. A dnes mám tady připravenou typologii, která je z takové v brožurky, která se jmenuje Team Profile. A autorem tady té typologie je Bob Biel, se kterým já jsem se setkal už někdy v druhé polovině 90. let na takové konferenci European Leadership Forum, a pak jsem se s ním tam potkával vlastně každý rok a jeho nástroje nebo jeho myšlenky mě provází vlastně skoro ve všem, co dělám, protože on opravdu podle mě až jako geniálně se snaží vždycky vystihnout nějaký takový princip relativně nakonec jednoduchý, ale odpozorovává ho z komplexity toho, co tady na zemi jako lidi děláme a potom pro mě ty jeho myšlenky a nějaký takový věci jsou opravdu pomocí. A tenhle ten team profile, ten vlastně vychází z takového přemýšlení, které teďka bude asi provázet ty další nevím, jednu, dvě, možná tři typologie, která nevychází úplně z typologie osobnosti, jako je třeba eneagram, nebo do jisté míry i ten disk. Tady ta typologie je mnohem víc o tom, že vychází z toho, že když jsme v nějaké třeba práci, firmě, nebo v neziskové organizaci, nebo třeba i v rodině, tak děláme nějaké takové větší projekty, nebo děláme něco, co, co prostě vnímáme jako smysluplný dělat. A... Ten, když něco takhle děláme, tak to má různé fáze. Že nejdřív je design phase, tedy fáze, kdy to vymýšlíme. To je jako architekt, který prostě na nějakém holém místě má postavit nějakou budovu, nebo to nemusí být holý místo, může to být místo, kde okolo něco je, je tam už něco, ale má se to nějak rekonstruovat. Potom je jak on tomu říká, design develop phase, to znamená takový průnik mezi ještě designováním, ale zároveň už vývoja, develop je vyvinout nebo rozvinout tu myšlenku. Potom je čistá develop phase, to znamená, že se to ještě dál rozvíjí. Potom je zase taková průniková develop, And stable phase, to znamená, ještě pořád se to rozvíjí, ale zároveň se to už i stabilizuje, a potom je ta stabilizační fáze. Zase pokud bych použil příklad, právě když třeba použijeme příklad stavbu domu, jo, tak nejdřív musí být někdo, kdo vymyslí, jak ten dům bude vypadat, jaký tam budou místnosti, kolik bude mít místnosti, jedno patro, dvě patra, jestli to bude pro rodinu menší, větší a tak dále. To je prostě to, že je, se to úplně vymyslí. Potom musí být někdo jako nevím, nějaký projekt se musí namalovat, kde už budou jako, jak tam budou rozvody elektřiny, vody, jestli je to realizovatelný tak, jak to bylo vymyšlené a tak dále. Potom bychom řekli, že develop phase znamená, že se teda ten dům jako postaví, že se teda si zrealizuje ta stavba. Potom přitom, když se potom když se zrealizuje stavba, no tak to develop stable face, tak to ještě znamená, že se tam nastěhujeme nábytek, vymyslíme ještě úplně ty, jako ten prostor pro to, jak tam žít. A ta stable face, to je, že se tam lidi nastěhujou, jakoby stabilizuje se to a oni už tam žijou. Nebo když bychom řekli uh, třeba, že um, Něco děláme v nějaké organizaci, a teďka zjistíme, že potřebujeme adresovat třeba nějakou potřebu v té organizaci, která zároveň adresuje nějaké potřeby společnosti, nebo to, že třeba je potřeba nějaké nové výrobky, tak zase. Někdo musí vymyslet, jak to vůbec celý adresujeme, co, co vymyslíme za výrobek, jo? když třeba vezmeme Steve'a Jobse a jeho vymýšlení iPhoneu, tak on prostě si vymyslel, že chce, že chce telefon, kde bude moci jenom prstem to ovládat a vůbec jak si tehdy nebylo nějak úplně bylo to nepředstavitelné asi pro ty vývojáře, ale prostě zadali, nebo byl tenhle ten design, pak teda přišel někdo, kdo musel tenhle ten design developer, kdy musel zkoušet nebo nějakým způsobem aplikovat tuhle tu myšlenku, jestli vůbec realizovatelná. Potom teda byl nějaký období vývoje toho přístroje. My už mu dneska říkáme iPhone, že jo. Potom tedy, když už to dělal nějaký prototypy, už byly jasný, že tak, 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 potom se to začalo jaksi, používat nejdřív asi zkušebně, potom se to začalo prodávat, no a ta stable face to už je to, že to jako vlastně lidi používají a do té stabilní polohy toho používání se ještě jako se to zabydluje, možná by se dal říct, že ta stabilizační fáze je to, kdy se to už používá, kdy se v tom žije a jde o to, jak se nám v tom žije. No a když si vlastně uvědomíme těle těch pět fází, tak vlastně tím je určená ta určitá typologie. Totiž, že jsou lidé, kteří naprosto jsou nadšení z toho, když dostanou ten bílej papír a nějaký problém nebo otázku nebo něco a mají vymyslet, jak to řešit. To jsou ti, kteří mají rádi spíš takové jako abstraktní teorie, myšlenky a e, pohybují se v té oblasti toho, že rádi čtou knihy nebo povídají si o tom, jak by šlo, co řešit v té takové, by se dalo říct, myšlenkový oblasti, intelektuální oblasti. Tedy to jsou ti designéři, architekti, možná bychom řekli dirigenti u filharmonie, jo? ti, kdo vlastně si někdy řekneme, no tak čemu on je potřeba, ten dirigent, on tam jen máchá tou hůlkou, ale vlastně hrajou ty lidi a <coughs> oni teď dělají tu důležitou věc, on tam, on tam stojí a ještě mu pak všichni zatleskají, no protože on má takový ten celkový, celkovou myšlenku, e, takže to je ten designer, potom ten designer developer, to, to už je zase člověk, který jako jo, ještě rád pracuje i s těma teoretickýma věcma, ale zároveň už chce vidět, jak to funguje, že chce vidět jako prototyp funkční, chce vidět, jak se to dá aplikovat a jestli to vůbec je aplikovatelný. To jsou teda ti lidi, kteří už snášejí ty, ty myšlenky nějak na zem a trošku chtějí vidět nějakou praktickou věc. Ale pořád ještě ten designer developer rád vymýšlí, nebo jakože pro něj to rozvíjení je zároveň velice tvořivý ve smyslu ještě tam přinášet nové věci. Potom je ten developer nebo vývojář, který už jako úplně jako nemá tu touhu něco vymýšlet. Ten spí říká, proč vymýšlet kolo, když už je vymyšlený. Ale <kly> chce vlastně jako kdyby skoro až dovíc k dokonalosti. To, jak se to jak se vymyslel ještě zaměřený na to, aby ty procesy se nastavily co nejlíp. Aby, aby prostě třeba ten dům, tam by tam fungovalo všecko fakt tak, jak se to vymyslelo, dotáhnout to až do konce, jo? což prostě ten designer, developer nebo designer, ty už tohle je jim často velice vzdálený, takhle to dotahovat, tím stačí, že to vymysleli. No a potom je tedy ten developer stabilizer, který Uh, chce jak si vidět už ty výsledky toho všeho, co se udělalo, co se nadizajnovalo, co se rozvinulo, co se dotáhlo až jako do toho konečního cíle, že jakoby ten vývojář nebo ten developer je zaměřený na ten cíl, aby se došlo k cíli toho nějakého nastavení nebo postavení těch věcí nebo tak dále, ale ten developer stabilizer, ten už chce vidět zase výsledky. Nejenom, že to funguje, že to teda je, ale chce vidět výsledky, že to, nebo že to nese nějakým způsobem ovoce. To, co se uh, udělalo, že, že chce vidět, když se vymyslí nějaký nový produkt, jestli se teda prodává, jak se prodává a tak dále. No a pak máme teda toho stabilizera, který ještě zase třeba tam je to, že ten, ten, developer stabilizer, ten je task oriented. Ten chce, aby ty všechny ty procesy byly takový, že ponesou ovoce. Developer je zaměřený na cíl, že chce, aby se došlo až do cíle. Ten design je spíš zaměřený na ty myšlenky, ideje a vymyšlení toho jako nebo možná by se líšil, že, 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 že vidí příležitosti v tom něco vymyslet, takže je, dejme tomu, zaměřený na příležitosti. No a ten stabilizer, ten vlastně chce, aby se v tom vlastně lidi cítili dobře, aby teda tam byla dobrá atmosféra. Ještě se dá říct, tak, že zase, když máme potom v týmu, třeba toho, když ten to rozdíl developer stabilizer, tak ten developer stabilizer, ten, ten když třeba je v práci, tak je spokojený, když ten den se dosáhlo pokroku v těch úkolech, který, se kterými vstoupil ráno do práce, když to ten stabilizer, ten vlastně zase tolik, když se nepovede dojít až v Tolika cílů, ale lidi při, tom, při té práci byli jako plní energie a vnímal, že tam je dobrá atmosféra a že, že prostě se posunli jako tým, tak ten je spokojený tady tím. No a teďka celá tahle ta myšlenka toho tým profilu od Boba Bíla je o tom, že podle toho, v jaký jsme fázi, podle toho bychom měli mít lidi, kteří jakoby jsou ti, kteří jsou hlavní lídři v té fázi designer, designer developer a tak dále. A zase, když potom oni už, jako už, je, už je ta fáze nějakého vývoje nebo stabilizace, tak potom aby vedl ten, ten kterýho je to jeho hlavní, co mu dává nejvíc energie. Proč je to důležitý? No, protože pokud pracujeme v té fázi nejvíc, která nám nějak nejvíc vyhovuje, nebo ze který čerpáme nejvíc, jo, že ten, kdo je design, ten, kdo rád vymýšlí, tak ten je úplně, ten se těší do práce, když se má něco vymýšlet. Ale jakmile dojde na tu fázi vývoje nebo stabilizace, tak ano, on tam přijde, bude dělat ty věci, ale bude to pro něj vlastně už jako frustrující, nebo skoro by se dalo říct, že jede na burnout, kdy jako na, na vyhoření, že jako ano, on to udělá, on to bude dělat, protože hold je placený, musí. Takže, jenže vlastně ztrácí, nemá energii on, ale díky tomu ani ten tým. Co je jako revoluční na této myšlence a je otázka, jak se to dá realizovat potom v praxi, že vlastně jako v tom ideálním případě pro každou tu fázi někdo jiný bude hlavní lídr, někdo jiný se postaví jako do čela týmu nebo převezme tu štafetu toho hlavního lídra, jo? že když se to vymýšlí, tak je dobrý, že to je někdo, koho nabíjí to vymýšlení, toho nějakého ty myšlenky a ten, ten design developer, který to hnedka ho říká, no pečky, ale jak se to dá použít, jo? takže jakoby tam je ideálně, že to vedou tyhle lidi a tam ty ostatní dávají poznámky, že jo? samozřejmě, oni už myslí na tu svoji část, tak aby tam dodali kritiku nebo zhodnocení, aby se teda vymyslelo to tak, aby i v těch dalších fázích se to nemuselo celý zase znova předělávat. No, ale potom, když přijde na tu realizaci, tak je dobrý, když ten design už ustoupí a vlastně se mu dá úkol jenom, aby třeba když tak vymýšlel nějaký problém, jako něco, co, co už bude podmnožina toho, že už se to vyvíjí, ne, že to bude celý předělávat. Bude mi vždycky tendenci ten design to vlastně celý úplně začít úplně od nuly, tak tomu jako zakázat, anebo ho dát teda na nějaký nový projekt, ale spíš jako i, i, i ten může použít tu svoji kreativitu k tomu, aby už řešil jenom problém problém jakoby na nižší úrovni, než to celý měnit. No, takže vlastně tenhle ten tým profile a vlastně, nevím, příště se asi budu věnovat typologii Six Types of Working Genius, která je vlastně úplně podobná, nebo, a nevím, asi nebudu natáčet podcast o Belbínově typologii, tu to totiž mám nejméně nějakým způsobem proskoumanou, ale vlastně tohle to jsou typologie, které v zásadě nevycházejí jako od člověka v osobnosti, aby charakterizovali typologii osobnosti, ale mnohem víc jde o to, že máme něco dělat, ať už říkám, ať už to bude v rodině, v práci, nějaký neziskový organizaci, máme před sebou nějaký problém nebo nějaký úkol. No a prostě, když ten úkol řešíme, tak má, dejme tomu, tady těch pět fází a je ideální, když pro každou tu fázi máme člověka, který když dělá tu fázi, tak je úplně nadšený, tak je prostě úplně jako naspídovaný a těší se do práce. A jako jo, on, on vlastně dře, maká, ale zároveň mu ta práce ho baví a rozhodně nějakým způsobem není jako tak jako úplně zničený jako psychicky z té práce, protože dělá to, k čemu má obdarování nebo k čemu má schopnosti, zkušenosti, moudrost. Takže tady ta brožurka Team Profile, co já nevyšla v češtině, já mám v angličtině, tak tam má i takový test, jak člověk může vlastně zjistit, co teda je, kdo je. Samozřejmě tam ještě je to, že když máte ty různé fáze a ty různý lidi, kteří se nejvíc cítí v těch fázích, tak to, v čem vlastně tyhle typologie, to už jsem, myslím, říkal minule, jsou velkou pomocí, že trošku pomáhají k tomu, aby se lidi necítili jako, že je špatně, že jsou takový, jaký jsou. Jo? Protože ono vlastně mezi sebou, tihleti, ty lidi, kteří jsou jakoby specialisti na ty jednotlivé fáze, tak oni se na sebe navzájem někdy můžou dívat velice kriticky. Že když je ten designer, který prostě vymýšlí ty koncepty a myšlenky, no tak nějaký ten stabilizer nebo ten developer, ten řekne, no jo, on si žije furt v těch myšlenkách, to je úplně k ničemu, tady máme nějakou praxi a tady musíme něco dělat. A zase ten, kdo je ten designer, ten se zazdívá možná až tak jako intelektuálsky, tak jako trošku z vrchu s takovým pohrdáním na ty, co se furt hrabaj, hrabou v těch jednotlivostech a nejsou schopni vidět jak si big picture nebo ten velký No ale tohle co to vlastně je nešťastný, když si mezi sebou jako konkurujeme nebo si předháníme, kdo je lepší, protože vlastně proto, aby se realizovaly věci, tak potřebujeme každýho toho člověka nebo pro každou tu fázi experta, který umí tu fázi dělat tak, aby se to povedlo a aby se realizovalo to, co teda vymýšlí ten design, tak aby došlo i do té fáze, že lidi se v tom zabydlejí a je jim v tom dobře. Takže vlastně tahle typologie je stejně jako další vytvářej především, nebo jako měly by otupit napětí mezi lidma v nějakém týmu a zároveň by měli uvolnit tu energii, které v každém člověku pro to, aby se mohly realizovat ty věci, které nějakým způsobem chceme realizovat. Takže tohle to byla typologie Team Profile a příště bych se věnoval od Boba Bíla a příště bych se věnoval typologii Six Types of Working Genius od Patrika Lencioniho, která je vlastně je velice podobná, ale posouvá to ještě zase pro mě o kus dál, tohle ten Team Profile, že od Tohle z toho to Boba Bíla to vzniklo někdy asi v 90. letech nebo možná ještě starší, takže to je možná nějakých 30 let starý ten Patrick Lencioni tu jeho typologii vlastně vymyslel teďka asi až jsou dva, tři roky někdy během covidu. Ale je, je vlastně takový upgrade toho, co dneska jsem s vámi sdílel. Ale myslím si, že obě mají zase Ono to je tak, že pro každého člověka ho chytí nějaký jiný ty názvy, nějak s ním zarezonujou, jo? takže já to chápu tak, že dělat i ty různý podobné typologie je dobrý, protože každému z nás nakonec to se cvakne nebo nějak, mu to, nějak se mu to propojí při jiný terminologii, při jiným jaksi, nastavení nebo kontextu, takže proto vlastně tak, jako je, že více Typů osobností, tak je více typologií, které vlastně vyhovují zase různým lidem, různě formulovaný. Takže se těším na příště.